Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Pokud jste trošičku zmateni tím, co se stalo minulý týden, tento týden a vlastně nevíte, jestli ti Briti odchází z Unie nebo neodchází z Unie, nebo co se vlastně děje, pokusím se vám to ve zkratce vysvětlit. Hlavní věc se stala mimochodem včera večer, kdy se na obrazovkách BBC, lidi se trošičku vyděsili, objevila zpráva, že se očekává důležité a zásadní prohlášení o Brexitu od Theresy May, která se vrátila ze summitu EU, tedy ze summitu Evropské unie. A to proč? Protože jsme čekali na to, co vyjednala, respektive to, co se stalo minulý týden, přesáhlo do tohoto týdne. Vysvětlím. Minulý týden se po 3 dny jednalo o Brexitu. První den se celý den řešilo a hlasovalo, jestli se přijme poslední dohoda, kterou ještě Theresa May vyjednala a její kabinet vyjednal s Evropskou unií, tedy ty poslední kosmetické úpravy. Ne, nepřijali. Dohoda nebyla přijata. Dále se tedy další den se jednalo o tom, jestli Británie odejde bez dohody, tedy jestli si povolí tvrdý Brexit, no deal Brexit. Ne? Velká většina poslanců odhlasovala, že ne, že si nepovolí. Tedy čemu rozumíme? Nechtějí odejít bez dohody, tedy dohodu chtějí, ale zároveň tu dohodu zamítli. Rozumíte tomu? Ne. Vypadá to, jako by chtěli zůstat v Evropské unii. Další den se ovšem tedy jednalo o tom, jestli udělat další referendum nebo ne, nebo jestli tedy bude platit toto. A tím pádem se bude respektovat vůle lidu. A to byli poslanci docela zajedno, všichni odhlasovali, že další druhé žádné XT, třetí, čtvrté, páté referendum nebude. Čili toto platí, vůle lidu platí. To znamená, že máme tady vůli lidu, kteří chtějí vlastně odejít z unie, ale poslanci nechtějí s dohodou, nechtějí bez dohody, takže co se dít bude. No, protože tedy to zní zmatečně, tak poslanci se rozhodli, že na to mají málo času, no 2 roky a víc, to je opravdu málo času, že jo, se to řešilo každý den, měli málo času, takže chtějí ještě nějakou další dobu, tedy alespoň 3 měsíce do 30. června. No, 3 měsíce by mohli vyřešit to, co nevyřešilo dva roky a ještě něco víc než 2 roky vlastně, dá se říct. To si neumím představit. Britský parlament si prostě odhlasoval, že chce zůstat v Evropské unii ještě další 3 měsíce, tedy prodloužit ten svůj odchod. Je tady jeden malinký problém a ten se jmenuje Evropská unie, Evropská komise. Prostě ta organizace, z níž odchází. Je to jako, kdybyste si chtěli prodloužit pobyt v manželství, ale zároveň se tak rozhodli jednostranně. Prostě to nejde. To znamená, že vlastně zatímco celý svět si napsal, o, Britové si odhlasovali, že ještě zůstanou další 3 měsíce a budou jednat a vymýšlet a něco a možná se to ani neuskuteční, celý Brexit, tak jásali předčasně. Všechno to vygradovalo tento týden. Jednak se znova řešilo, jestli teda vzít nějakou dohodu a ještě rychle nějakou dohodu schválit, ale předseda poslanecké sněmovny, tedy speaker parlament, ten to prostě rázně zamítl, řekl, přece nemůžeme hlasovat znova o něčem, co jsme teď jako zamítli ve stejným znění, nejde to. Počkáme, vyšleme tedy Theresu May na summit Evropské unie, ten se konal včera, uvidíme, řekne tedy, poprosí tyto země, aby prodloužili náš odchod a mezi tím zkusíme něco vyjednat. No tak Theresa May jela včera na summit Evropské unie a tam přijela a bylo to takto. Tedy některé země, včetně mimochodem České republiky a například Španělska, se k tomu postavili tak, že ano, v pořádku, my vám to odhlasujeme, prostě klidně další 3 měsíce přemýšlejte, to už se nic asi nestane. Ovšem další země, například Francie a Belgie, se k tomu postavili úplně jinak. Řekli, no dobře, jestli chcete, my vám to taky odhlasujeme, klidně zůstaňte 3 měsíce, ale jen pod jednou podmínkou. Musíte přijmout dohodu, tedy odejít s dohodou poté. No, to je trochu vtipné, ne? Protože přece celý vtip zní v tom, že ti Britové doufají, že vyjednají během těch 3 měsíců ještě nějakou lepší dohodu, než tu, kterou mají a který si všechny zamítli. Kdyby teď měli nějakou dohodu a tu schválili, tak už nepotřebujou prodloužení. Prostě 29. odejdou. A oni odejdou mimochodem. Takže je to o tom, že si vlastně přehazují míče. Jo? Britský parlament si přehazuje míč s Evropskou unií, ta zase zpátky. Ne se všemi zeměmi, zdůrazňuju, je mimochodem hodně zajímavý sledovat, jak se vůbec celý ten proces kolem Brexitu za ty léta chovají jednotlivé země. To myslím, že vypovídá o jednotlivých zemích Evropské unie víc než cokoliv jiného. Ale abych se vrátila k Brexitu.
Tak britská premiérka tedy včera přijela, udělala zásadní prohlášení. To prohlášení znělo tak, že všichni už máme Brexitu plné zuby, už jsme z toho všichni strašně unavení, to měla pravdu. Je jí líto, že se k tomu ke všemu poslanci staví tak, jak se staví, a tak je trošku i alibisticky, v čemž měla mimochodem pravdu. A že by už ráda, že by vlastně ani nechtěla už žádný prodloužení, že by ráda prostě to neprotahovala do toho 30. července a že apeluje na všechny, na všechny. Mimochodem to prohlášení bylo k lidu, ale ona apelovala na poslance. Já vám vysvětlím hned, proč apelovala na poslance, i když mluvila ke svému lidu. A že apeluje, aby se přijala ta dohoda, kterou tedy vyjednali, že už jako neví, jakou lepší vyjednat. Tečka. Bez jakýchkoliv dalších komentářů, bez jakýkoliv povolený otázek novinářů odešla zpátky do Downing Street. Ten, tedy ona to prohlášení dělala uvnitř v sále, prostě odešla a konec, to bylo všechno. Čili vlastně Britové řekli, no ona ale neřekla v podstatě nic, ale ona řekla vlastně to hlavní. Víceméně řekla, tu dohodu prostě musíme přijmout. Jenomže oni, ne, oni prostě nemůžou přijmout, už ji jednou jako nepřijali, a kdyby ji přijali, tak je voliči úplně jako vyřídějí, to nejde. A takže zatím všecko vypadá tak, že Británie prostě před 2 a něco lety aktivovala článek 50. Ten hovoří, že 29. tohoto měsíce, tedy příští týden v pátek, je poslední den, kdy Británie bude členem Evropské unie. Pokud se nic jiného nestane, a zatím se nic jiného nestalo a evidentně nestane, tak Británie prostě přestane v noci z 29. na 30. prostě přestane být členem Evropské unie. Tečka. Je to jako když jedete na lodi, jedete na řece na lodi a máte už za chviličku vyjet z té řeky na volné moře, na otevřené moře, ale nikdo se nenajde, kdo by v té lodi, kdo by vyhodil kotvu, a ta loď se na chvíli zastavila a nenajde se nikdo, kdo by jí dal nějakou bariéru v té části, kde se vlastně napojuje řeka nebo kde se vlévá řeka do moře. Ať děláte, co děláte, všichni kolem něčí poskakují, kvičí, ta loď prostě vyjede. Nevím, co k tomu říct jinýho. Tohle je současný stav britské společnosti, Británie a Evropské unie. Neumím si představit, co by se mělo jinýho stát.